Dobrý den, já vás všechny vítám v galerii Vinohradská 12 a jsem hrozně ráda, že jste se sešli v tak hojném počtu na vernisáži výstavy s názvem Radost, která trvá. Výstava je věnovaná našemu Dissmanovu rozhlasovému dětskému souboru, který slaví už 80 let své existence. To 80. výročí je spíše záležitostí nás starších. My, kteří už máme něco odslouženo a tím souborem jsme žili po předchozí desetiletí, tak dokážeme ocenit i to, že jsou tady spolu s námi ti, kteří do souboru chodili třeba v 50. letech. Exponáty, které jsou v této místnosti, panely, tak jsou z brusu nové. V další místnosti ve třetí jsou ještě panely, asi 15 panelů, které jsme měli k dispozici už předtím, ale lehce jsme je poopravili. Snažili jsme se do toho dát všechno možné, tak aby ta informace byla jednak pro toho, kdo o souboru nic moc neví, jednak pro všechny znalce a zasvěcené, a to je vás tu momentálně nyní při té vernisáži většina. Takže jsou tu fotky v takovém rozptylu od roku 1931 až do roku 2015. Začínali jsme těsně po válce. V roce 1945 já jsem přišla do souboru a v roce 1946 jsme odjížděli na 3měsíční pobyt v Anglii, v Británii a v Holandsku. Čili to jsou dvě obrovské v té době, že to bylo těsně po válce. Byl obrovský zážitek, že jsme se dostali do zahraničí. Já opravdu nejsem hoden toho, abych v této slavnostní chvíli něco podotkl. Dík snad nejlépe vyjádřím tím, když budu citovat pana profesora Ebena, otce Marka Ebena, který při jednom slavnostním setkání v pyramidě se ke mně naklonil a řekl mi: pane Weinglichu, když se dívám na to pódium, tak mě zaplňuje blaho při vědomí, že z nich nebudou feťáci, zloději a necharakterní lidi. A to si myslím, že je největší odměna Milovi Dissmanovi, a kéž by se mohl podívat na to, jak dlouho tato myšlenka byla díky vám udržena a drží dodnes.